Krásné dobré ráno, milé dámy, vážení pánové, hezké ráno vám všem, kteří už jste vzhůru, hezké ráno vám všem, kteří jste ještě vzhůru, zkrátka vítejte všichni, kteří jste si nenechali ujít, řekl bych, programovou stálici Mezinárodního folklorního festivalu Strážnice, tedy jedná se o pořad s názvem Soutěž o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku. Strážnico, vítejte, dobré ráno. Dobré ráno i za mě a dnes ráno, dnes dopoledne se nám v dnešním předkole představí na 37 mladých, já si dovolím říct, výborných verbířů, kteří se probojovali celkem z 8 oblastních předkol. Ty se postupně uskutečňovaly na Uherskobrodsku, Uherskohradišťsku, Kyjovsku, Strážnicku, Horňácku, Hanáckém Slovácku, Podluží a nově také na Brněnsku. To vám vysvětlíme o něco později. No a někteří z dnešních verbířů budou mít to štěstí, že se jim podaří, doufám, předvést ten nejlepší verbuň, který v sobě mají. Porota je kladně ohodnotí a oni postoupí do dnešního podvečerního finále, které bude startovat 16:30 na stadionu Zámek. Přesně tak. No ale aby mohli postoupit, musí získat hlas poroty, která nám, řekl bych, v takové celkem nezměněné podobě i v letošním roce zasedá jmenovitě na místě předsedy Rudolf Tuček z Podluží, Josef Bazala z Uherskohradišťska, za Uherskohradišťsko taky Erik Feldwabel, Štěpán Hubačka za Podluží, Kyjovsko zastupuje Tomáš Machalínek, Strážnicko pak Josef Šťastný, za Uherskobrodsko Petr Vozár, Hanácké Slovácko zastupuje Miroslav Vymazal, no a konečně Horňácko Jaroslav Šraděja. To je naše porota, ale máme také seniorskou porotu. A ta seniorská porota se skládá právě z bývalých výborných tanečníků a mezi ně patří jmenovitě Jan Gajda, Strážnicko, Ivan Marčík, Uherskobrodsko, Jan Pavlík, Kyjovsko, Jaroslav Švab, Podluží, Ladislav Jožíček, Jagoš, Horňácko a Ladislav Vašek, který nás zdraví z Prahy a tomu i my máváme do Prahy. Přesně tak, porotu jsme si představili. Milé dámy, vážení pánové, samozřejmě porota musí mít svá kritéria, která bude bedlivě sledovat, střežit a na základě nich potom ohodnocovat jednotlivé verbíře. Co bude porota posuzovat? Předzpěv, jeho intonační čistotu, zvládnutí nářečí, celkový výraz zpěvu a pohybového výrazu. V tanci pak bude posuzovat náročnost, množství, pestrost, návaznost a úroveň provedení kroků a figur, tedy cifer ve vztahu k možnostem, které dává regionální taneční styl, také prostorové uspořádání, kompozici a gradaci tance, zvládnutí a dodržení regionálního tanečního stylu, celkovou úroveň zvládnutí technické a výrazové stránky. No a samozřejmě porota bude posuzovat také vzhled. Na to tady máme dámu. No a u nás nebude důležitý vzhled obličeje, ale samozřejmě hlavně kroje. Budeme posuzovat tedy vzhled kroje a tam je důležité. Klobouk nesmí být upevněn k hlavě, boty nesmí mít jevištní provedení, kroj nebude mít charakter jevištního kostýmu. A kroj také musí odpovídat regionálnímu slováckému typu prezentovaného verbuňku. No a jaký by to byl verbuň, kdyby nehrála muzika? Na sucho by to nešlo. Kdo bude doprovázet naše verbíře? Cymbálová muzika, burčáci z Míkovic s primášem Františkem Ilíkem a Zdeňkem Staškem. Ty máme ještě v zákulisí. Také cymbálová muzika, Šmitec z Brna s primášem Jiřím Olšou. No a na jevišti už máme připravenou cymbálovou muziku z Hodonína s primášem Viktorem Procházkou. No a já myslím, že vše podstatné padlo a nezbývá nám nic jiného, než si dát zahřívací kolo. Dámy a pánové, příjemně se bavte. Re muziku, re buď a sásoj.
Milí přátelé, zahřívací kolo máme za sebou a v tuto chvíli si musíme říct poměrně důležitou a zásadní věc, která je absolutní novinkou v letošní soutěži o nejlepšího tanečníka slováckého Verbuňku. Co je důležité? Mimo to, že bude rozhodovat samozřejmě naše erudovaná porota, tak budete mít šanci rozhodovat o tom, kdo postoupí dál do odpoledního finále i vy. A to na základě anketa diváků. Co je důležité? Jsme moderní soutěž, moderní festival, necháváme staré věci za sebou a tím pádem odzvonilo klasické papírové formě, klasické bedince, do které jste všichni byli zvyklí házet ty papírky. To už prostě nebude, ale letos máme novinku. Letos nás čekají, přátelé, SMSky. Vy, kteří jste prošli tady tím klasickým vstupem, tam jste možná obdrželi takový letáček, který má upozornit na tu velkou změnu. Zkrátka, že losování nebude, nebo tady to hlasování nebude probíhat tou formou vhazování lístečků do krabice, že budete mít možnost odesílat SMSky. Nám to umožní rychleji sčítat hlasy. No a jak už říkala tady Adélka, držíme krok s dobou. Takže milí přátelé, vy všichni předpokládám, že máte u sebe mobilní telefon. Je to tak? Kdo nemá, zvedne ruku? Ztratili nebo nemáte vůbec? Přátelé, nedá se nic dělat, máte smůlu, protože vy, kteří nemáte mobilní telefon, nemůžete odeslat SMSku ve formátu cifra, mezera a pořadové číslo daného verbíře. Tedy, je-li to tanečník s pořadovým číslem 5, pak napíšete cifra, mezera 5 a odešlete na telefonní číslo 900 1009. Samozřejmě chápu, že je to spousta informací, abyste nebyli jakkoliv dopletení. Máme tady ještě po naší levé ruce, když se podíváte tady na ten sloup, tak tam máte takovou obrazovku, kde budou probíhat ty informace neustále se opakovat dokola, na jaké telefonní číslo a v jakém formátu máte SMSku odeslat, aby ten váš vyvolený získal váš hlas. Podotýkáme, že z jednoho mobilního telefonu je možné odeslat pouze jednu SMSku, která stojí 9 korun. A hlasovat můžete od 9 do 12 hodin. Ve 12 hodin se hlasování stopuje, už nemůžete posílat SMSky a je hlasování ukončeno. Co je taky důležité říct, vám, když pošlete SMSku, dojde pak zpětná SMSka potvrzující zpět, že váš hlas byl přijat a tím pádem budete vědět, že jste opravdu hlasovali. Pokud nepřijde, je někde problém u vašeho operátora a musíte začít řešit. To je také důležitá informace. Musíte mít povolenou takzvanou službu Premium SMS. Vy, kteří jste si ji nezakázali, máte ji povolenou tím pádem. Vy, kteří jste si ji zakázali a v tuto chvíli jste si to rozmysleli, abyste mohli hlasovat, musíte oslovit svého operátora. Vodafone a T-Mobile, tam je to malinko jednodušší, můžete přímo z telefonu na internetu povolit tuto službu. U operátora O2 musíte zavolat na telefonní číslo 800 02 02 02. Přátelé, nelékejte se těchto moderních věcí, já myslím, že si na to brzo zvykneme a že nejenom nám, tedy pořadatelům, ale i vám se to zkrátka časem zalíbí a všem nám to usnadní práci. Já si myslím, že to je k SMS-kám vše. Všichni všechno snad pochopili, my budeme vše stále opakovat a myslím, že nám nestojí v cestě nic jiného, než si představit prvního verbíře. Adélko, jako první sem za mnou přijde Marek Salaj. Přátelé, přivítejte ho bouřlivým potleskem. Tento 17-letý verbíř z Břeclavi Charvátské Nové Vsi vám zaspívá písničku Písela mě moja milá. Jako jeden z mála není člen žádného folklorního souboru a de facto na svůj první velký úspěch tady v této verbířské soutěži teprve čeká. Nicméně, jak on sám prozradil, velkým úspěchem a štěstím pro něj je, že vyhrál Stárka Podluží. Takže přátelé, Stárek Podluží, Marek Salaj z Charvátské Nové Vsi. Hlava obolívá, že
Doverboval nám Marek Salaj, pro něho můžete hlasovat ve formátu cifra, mezera s číslem 1 na telefonní číslo 900, 100 a 9. No a jako další nám zaverbuje Jakub Hajný, já věřím, že ho všichni moc dobře znáte, je ze Svatobořic Mistřína a je mu 24 let. Co je důležité říct, Jakub Hajný je tady dneska úplně poprvé, byl dvakrát náhradníkem z předkol a dnes se konečně poštěstilo a máme ho tady s námi. Zaverbuje nám a zaspívá nám písničku Bude moja žena. A co je zajímavé, Jakub je velice šikovný, technicky zručný a pokud budete mít někdy někdo zájem si něco vytisknout na 3D tiskárně, určitě neváhejte ho kontaktovat, on to umí, všechno vám vytiskne, co budete chtět. Tak jo, pojď na to, Jakube. Bude moja žena šábla na brů. To byl Jakub Hajný s pořadovým číslem 2.
Vy si všichni pamatujete ten formát, že jo, cifra, mezera, dvě, pokud chcete hlasovat pro Jakuba. No a jednoho Jakuba vystřídá Jakub druhý, tentokrát Jakub Klobáska z Moravského Písku. Ročník 1991, tedy 27-letý verbíř, který se bude ucházet o vaši přízeň. Kuba na sebe prozradil, že původně chtěl zpívat písničku Bude vojna, bude, už Turek jde, ale když jsem zjistil, že Kuba je poloviční Turek, tak jsme to nějak jako zavrhli, že to není úplně dobrý nápad. Nicméně má rád třeba šiškebab, což se potvrzuje, ta jeho poloviční turkovitost, bych řekl. Ovšem, za svůj největší úspěch dosavadní považuje to, že vydržel poměrně dlouhá léta pracovat s Viktorem Procházkou prakticky v jedné kanceláři, protože přátelé, co si budeme povídat. Je to můj zaměstnanec. To je neuvěřitelně náročná záležitost. Já doufám, jsme neměli čas cvičit kanceláři. Teda, no. Já doufám, že mu to, Viktore, teďka jako trošičku jako podpoříš ten jeho výkon, protože Kuba si to určitě zaslouží. Takže milé dámy, vážení pánové, Jakub Klobáska z Moravského Písku, pořadové číslo 3. Novina sáhne se, bude jasen dírka, leluja voňává. Té v strážnické městě, už tam mor bubnuje, vojsko mašíruje, a ta moja milá, keď z koňa spadnem, šablenka zazvoní, hej, šablenka zazvoní, raj! Klobáskovi s číslem 3, takže SMS-ku posílejte cifra mezera číslo 3 na telefonní číslo 900 109. A jako další se nám představí už ostřílený verbíř, a to Karel Vlašic. Karel je student, ale on studuje velice zajímavou školu, a to první stupeň pedagogické školy, takže jestli tady máme mladé maminky nebo budoucí maminky, tak je třeba Kája bude učit na prvním stupni a musím říct, že je to šikovný chlapec, má krásný úsměv, tak se mají děcka na co těšit. A já věřím, že je i bude učit verbovat během přestávek třeba. Má pořadové číslo s číslem 4, takže číslo, cifra, mezera, číslo 4, mu můžete posílat SMSky v tomto formátu. A Karel nám zaspívá písničku Já sú šohaj z Debrecína. A co je důležité, prý mám zmínit, že nechodí do žádného folklorního souboru, ale že je muzikant. No a jakožto muzikant má rád také ženské a zdůraznil mě, že má rád blondýnky. Takže dámy, pokud jste brunetky, tak máte smůlu, musíte být minimálně odbarvené. Tak pojď na to! Sakra.
jas už ohaj z Debrecína, já sa dobre mám. Peníze mne slepky nesú, krajica rané. Karel Vlašic, číslo 4. S pořadovým číslem 5 se vám přijde představit Lukáš Latenberg ze Skoronic. Je to jeden z těch vyzrálejších verbířů, který pracuje jako krajinář. To znamená, že navrhuje tu veřejnou zeleň, stromečky, kytičky, záhonky a podobně. A přátelé, je to člověk, který pravděpodobně najezdí víc kilometrů na kole, než většina z vás v autě třeba. Protože pro něho není problém dojet na Jadrán, k Baltu, na kole. On provozuje takzvanou cykloturistiku na těžko, to znamená, že obtěžká to kolo nejrůznější batožinou a vyrazí prostě na týden klidně k moři. Nemá s tím absolutně žádný problém. Naráží to pouze na jediné úskalí, že na tom kole ujel i svoji partnerce, takže teď žádnou nemá. Takže kdyby se tady našla nějaká děvčica šikovná, která nemá problém s tím dojet na Balt nebo k Baltu na kole, tak se určitě přihlaste. Lukáš bude určitě rád za takového sparinga. Lukáš Latenberg z Koronice. Thank you.
děkujeme Lukáši Latenbergovi, který má pořadové číslo 5, takže pro něj můžete hlasovat s 5. No a další mladík, který nám zaverbuje, je Jan Huňař. Janu Huňařovi je 25 let, pochází ze Staré Břeclavy a co je zajímavé, tak je testovací inženýr. Já jsem se ho ptala, co to znamená, a on říkal, no já testuju eskalátory, takže celý den jezdím nahoru dolů po eskalátorech. Což samozřejmě není pravda, ale bylo by to zajímavé povolání. Co je zajímavé, jeho největším dosavadním cílem, úspěchem, který se mu podařil, je, že rok nezvracel z alkoholu. Řekl mě na to. Jak to děláš, Honzo? Řekl mi na to, no to bude super, když to řeknete, to bude mít mamka radost, tak doufám, že tady mamka sedí a že to slyší, protože může být na svého syna hrdá. A další jeho zájem, to je taky pikantnost, rád tancuje jako žabák v dešti. Upřímně mě mrzí, že naše předpověď je čistá obloha, bez kapičky a že neuvidíme jeho tanec v dešti, ale já věřím, že uvidíme jeho krásný verbuňk na píseň U Prešpurka u Dunaja. Tak. Hodně štěstí. U Prešpurka, u Dunaja, kasárňa malovaná. A v ní byla má hlavěnka velice štura. Váš potles patří Honzovi Huňařovi se startovním číslem 6. No a za malou chvilinku přijde na jeviště zástupce slováckého souboru Kyjov, Vojtěch Půček, ročník 1996. Ptal jsem se Vojty, jaké jsou jeho zájmy, a kromě toho teda, že prozradil, že studuje Customer Care Specialist, tak jeho velkým zájmem je ekonomie, zejména veřejná, behaviorální a experimentální. Musím vám říct, moc jsme si v zákulisí nepokecali. Jediné, co jsem z toho pochopil, že to trošičku jako smrdí psychologií. Takže dámy a pánové, pozor, přichází verbovat inteligent. Vojtěch Půjček!
taky vodu brala, přežalostně naříkala. A Bože můj, Bože můj, kde za poděl dala mému. A Bože můj, Bože můj, kde za poděl dala mému. Hlasovací číslo 7. A jako další se nám představí Martin Vašulka, kterému je 22 let. To je důležitá informace, protože Martin studuje konzervatoř a má 22 let, což je trošku, když si to spočítáme, nesmysl. Protože Martin je věčný student, hned po gymplu šel na konzervatoř, kde se věnuje houslím. A zacifruje nám na píseň Voják su já, voják. Takže hodně štěstí. Jsi připraven? Jdeme na to. Voják su já, voják, aj sa voják volá. Pojedu bojovat k tým tureckým horám. Pojedu bojovat k tým tureckým horám. Thank you.
Potlesk pro Martina Vašulku. A potlesk také pro cymbálovou muziku Olina, která se v tuto chvíli odebeře do zákulisí a vystřídá jí cymbálová muzika Šmitec. Milí přátelé, Martin docifroval, doverboval, dotančil, pakliže byste chtěli, aby obstál v anketě diváků, máte možnost mu poslat hlas v podobě SMSky cifra mezera 8, zaslat na telefonní číslo 9001009, nebo samozřejmě poslat hlas jakémukoliv jinému tanečníkovi, ovšem musíte samozřejmě změnit to poslední číslo, které je číslem pořadí jednotlivých verbířů. Porota se odebrala poradit se o tom, který z 8 verbířů jak odtancoval, jak odspíval, v jakém stavu měl svůj kroj a všechny krojové součástky a doplňky. No a my v tuto chvíli využijeme té malé přestávečky, abychom si malinko popovídali o tom, proč k těm 7 subregionům přibyl ten 8, tedy Brněnsko. Vy jste to možná někteří zaregistrovali, vy, kteří jste přišli o něco později, tak jste tu informaci ještě nezachytili. Takže, milí přátelé, k subregionům Uhersko-Brodsko, Uhersko-Hradišťsko, Kyjovsko, Strážnicko, Horňácko, Hanácké Slovácko a Podluží bylo letos přiřazeno i Brněnsko. Ovšem, o tady tomto tématu obecně bych si dovolil sem na jeviště pozvat osobu daleko povolanější, Jarmilu Teturovou, jakožto zástupkyni a spoluautorku pořadu. Můžete ji přivítat potleskem. Dobrý den, ahoj Jarko. Hezké dopoledne. No, my jsme se malinko chtěli dozvědět více o tom důvodu, proč vlastně Brněnsko bylo přiřazeno k těm 7 subregionům, proč se to rozšiřuje, jaký je hlavní důvod, co vedlo autory a pořadatele k tomu, aby se uskutečnila takováto záležitost, takovýto krok. Já si myslím, že vy jako diváci víte, že se nesetkáváme s tanečníky z této oblasti letos nově, ale že už se s nimi vlastně tady potkáváme více než 10 let. A to díky tomu, že oni tančili hanácko-slovácký taneční styl, takže se nám vlastně kvalifikovali z oblastního kola Hanáckého Slovácka. Nicméně my jsme podnikli několik výzkumů a zjistili jsme, že vlastně v této oblasti ten tanec už má svoje pevné místo a bylo by vhodné vlastně vytvořit samostatné kolo. No a tak se stalo vlastně letos, takže se nám osamostatnilo kolo Brněnska od Hanáckého Slovácka. Postupový klíč nám ale zůstává stejný, takže nám vlastně postupují dva tanečníci do předkola. A jedinou změnou tam je, že když je bude teď naše porota hodnotit, tak už nebude vlastně jim odečítat body za to, že nejsou oblečení jako hanáčtí Slováci, ale může mít svoje sváteční kroje z Brněnska. Brněnsko tleská! Já jenom bych se chtěl zeptat, předpokládám, že tady to rozhodnutí zaštiťuje asi Národní ústav lidové kultury, že to není jenom tak, že by se parta kamarádů nadšenců rozhodla, že prostě přiřadíme Brněnsko. Je to tak? Je to tak a nebylo to vůbec jednoduché, ale těch 10 let našich výzkumů ukázalo, že je tady toto na místě. Výborně, takže milí přátelé, já doufám, že to je dobré rozhodnutí. Brněnsko tleská a kvituje tady tento počin. Ne, tak to nebude tak drsné, tady pán ukazuje palec dolů. Tak já doufám, že to nebude tak drsné. Milí přátelé, my samozřejmě budeme držet pěsti nejenom zástupcům Brněnska, ale všech subregionů. Já děkuji Jarmile Teturové. Děkuji. A v tuto chvíli, když tak poprosím odnést do zákulisí, já už bych to teďka asi nepobral, v tuto chvíli poprosím cymbálovou muziku Šmitec, která, nevím proč, nemá tady svého obvyklého primáše Marka Trávnička, ale primuje Jiří Olša. Já jsem zaslechl, že Marek má po nějakém chirurgickém zákroku. Co se stalo? Přihodilo. Kdo to prozradí? Nebo se o tom nemůže mluvit? Nemůže. No. Tak řekněte třeba, že to bylo koleno nebo něco, ne rozbitá hlava o šalinu. Bylo to koleno. Takže přátelé, přejeme Markovi brzké uzdravení, aby se mu koleno zahojilo a než se nám porota poradí, tak poprosíme cymbálovou muziku Šmitec, aby nám zpříjemnila to čekání. Dámy a pánové, užívejte si soutěž o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku, tedy jeho předkolo a za pár okamžiků opět z verbíři na viděnou.
paní tancovali, český paní tancovali, jenom moja stála. Český paní tancovali, český paní tancovali, jenom moja. Tady má velký fan klub, takže se není čeho bát. Doufám, že ho přes ten řev uslyšíme a já to nebudu zdržovat. Jirka má číslo 9, takže formát SMS je cifra, mezera, číslo 9. Pro něj můžete hlasovat a jinak nám zaverbuje a zaspívá na písničku Co robíte u Brna vojáci. Přeju příjemnou zábavu. Děkujeme.
Brna vojáci zajali na generála tanecí. Přátelé, přesně tak, tak se fandí. Jirka Přikryl s pořadovým číslem 9 si vysloužil konfety. Co to je? Jsme opilí folklorem? To vám teda nezávidím. Ono se dá ožrat i daleko příjemnějc, ale každý jak uzná za vhodné. Jirku vystřídá Adam Šurín z Velkých Bílovic. Můžete ho přivítat potleskem. Je to 21-letý verbíř, který se... Navzdory tomu, že oba rodiče pochází z Velkých Bílovic a on tam teď žije, tak se narodil v Orlických horách. Do 15 let tam žil a když začaly takové ty roupy, ta puberta, že by rád chodil na diskotéky, tak zjistil, že tam prakticky žádné nejsou, tak se zase přestěhoval zpátky do Velkých Bílovic a tam zjistil, že ho vlastně diskotéky vůbec nebaví. Protože nejlepší jsou prej hody, vinohrad, vínečko a ten folklor. Takže holky, to je klučina, který v životě nebyl na diskotéce. No, ale to není to důležité, co jsem chtěl říct. Porotě, pánové, prosím vás, opravte si, on mě na to, Adam, upozorňoval, jméno tam má špatně uvedeno. Není to Šurín, ale Šurín. Dlouhé, tvrdé. Jo? Výborně. Máme, holky, prosím vás, tam se fakt jedná jenom o to písmenko. Adam Šurín, Velké Bílovice. Thank you.
vítáme Adamu Šurínu s číslem 10. A jako další se nám představí Marek Štěrba, který je z Dambořic a jeho formát SMS bude cifra mezera 11. Takže pokud chcete hlasovat pro Marka, tak s 11. A chodí do folklorního souboru Salajka a co je zajímavé, tak je stavby vedoucí, ale hned ze stavby utíká domů do vinohradu, kde s bráchou a s kamarádem dělají víno a dělají ho s láskou a říkal, že je to jeho nejlepší strávení volného času. Zacifruje nám na píseň A v tém Brně v krajním domě. Jsi připraven, Marku? Jdeme na to. Dambořice tleskají Markovi Štěrbovi s číslem 11. Přátelé, co říct o verbířovi, který sem na tato prkna na předkolo verbířské soutěže přichází už po 11. Je to ostřílený verbířský harcovník a předpokládám, že opět se tady zvedne vlna souboru Kyničan, protože jeho zástupce právě přichází Martin Kšica. Martin je ročník, no to se ještě telefonovalo z budky, nicméně zaspívá vám písničku A v tém Brně v krajním domě. Nevím, co bych na něho dál prozradil, řeknu jenom to, že svůj verbuňk věnuje Janě. A v tém Brně, v krajním domě, tam se šijí šaty pro mě. A ty ve Brně, krajní Brně, tam se žijí šaty pro mě. A mi tohle
děkujeme Martinovi Kšicovi, který má pořadové číslo 12. A jako další se nám představí... Musíme dát prostor i dalším, děcka. Tak jako další se nám představí Daniel Kraus, který aktuálně žije v Praze. Který aktuálně žije v Praze a to hlavně proto, že tam má práci, protože je tanečníkem kabaretního a divadelní show. Cestuje po celém světě. Co je zajímavé, jeho zájmy jsou ženy, víno, zpěv. Takže mě nepřekvapuje, že se ozvaly jenom ženské z hlediště. Ano, děkujeme za ukázku. A taky vás nikoho nepřekvapí, jakou si vybral píseň. Vybral si píseň Když jsem já šel od Milenky. Jsi připraven? Hodně štěstí. Se šťastnou třináctkou vám tančil Daniel Kraus. No a my máme opět příležitost jednak poděkovat cymbálové muzice za doprovod těchto verbířů, jednak poskytnout prostor porotě, aby se šla porodit. Pánové, jeden velký takový hlas ze zákulisí od verbířů, prosím vás, máte více prej sledovat verbíře samotné a ne moderátorku. Děkujem. Teda ne, že bych žárlil, ale... Nicméně, v tuto chvíli je určitě na místě, abychom poděkovali Martinu Zborovskému za víno pro účastníky soutěže. Děkujeme. Tleskáme. No a já vím, že teďka bude hrát cymbálová muzika Olina, ale možná tady kluci nebudou sami. A oni mají pro vás takové překvapení. Já sám nevím, o co jde, takže Viktore, prosím tě, o co jde, vysvětli nám to. Já mám teďka pocit, že jsem trošku přebral jako s vínem, že vidím milionkrát šáfu. Ne, ale... určitě jsi nepřebral, nepotkali jsme se dneska v 6 ráno, takže určitě jsi nepřebral. My máme kamaráda, on se jmenuje Pavel Šafařík, nevím, kdo ho znáte. Kdo ho zná, ať zatleská. A výborně, takže ho znají všichni. Kdo ho nezná, prosím vás, přidejte si ho na Facebooku, on bude strašně rád. A on bohužel po 10 letech nemůže být dnes ve Strážnici a je na svatbě nějakého svého kolegy v Libanonu a říkal, že jestli mu nepošlem nějakou zdravici z pódia, tak jsme se rozhodli, že bychom mu nějakou tu malou zdravici z pódia poslali. Takže kdo máte fotoaparáty, kdo máte kamery, všechno teďka v tuto chvíli točte, foťte, dejte tam tag Pavel Šafařík a bude to krátké, je to jenom pro Pavla, ať mu není líto, že tady dneska není. Tak, Viktore, pusťte se do toho, přátelé, vy foťte, točte, sdílejte. Raz, dva, raz, dva.
Přátelé, tak to byla neuvěřitelná zdravice pro Pavla Šafaříka do Libanonu. Já myslím, že toto strážnice taky ještě nezažila. Nicméně, Viktore, prosím tě, soustřeď se nejenom na fotoaparát. V tuto chvíli musíš ještě hrát, než se nám opět vrátí porota. A my ještě připomeneme celou anketu diváků. Proto, abyste se mohli zapojit, musíte použít svůj mobilní telefon a zaslat SMS-ku na číslo 900 1009. Z obou dvou stran je to číslo prakticky stejné. No a tu SMS-ku musíte poslat ve tvaru cifra, mezera a pořadové číslo toho vašeho zvoleného verbíře, tanečníka. Můžeme mu říkat jakkoliv. Takže přátelé, anketa diváků běží až do 12. hodiny, úderem 12. Zkrátka končí hlasování. Nás to samozřejmě bude tlačit k tomu, abychom všechno do 12.00 zvládli, aby všichni verbíři splnili, odtancovali, odspívali. Takže dámy a pánové, v tuto chvíli cymbálová muzika Olina zpříjemní to čekání na porotu, která se zkrátka musela poradit. Za pár chvílek opět zase tady z tohoto pódia s dalším verbířem. Viktore, pojď, je to tvoje. Naše porota je zpět připravená. Svítím sluníčko do očí, ale já doufám, že to pevně dobře zvládají. A nám se představí další verbíř, Jiří Vozár, který navštěvuje folklorní soubor Olšava a taky slovácký krůžek v Brně. A jeho nejlepší zálibou je zpáteční cesta folklorním expresem do Brna. Jedná se o cestu vlakem v neděli v 17.30, myslím, nebo 17 hodin ze Strážnice, kdy se vrací zpět všichni do Brna. Jiří Vozár nám zaspívá Hněvala sa moja máti. Jirko, je to tvoje. Hněvala sa moja stará mati, že ja chodím za devčaty. Nehnevaj sa moja stará mati, tak za tebou chodívali taky. Ona kedy dávno
Jiří Vozár, číslo 14, je další, který dospíval a docifroval. No a v tuto chvíli už na jeviště přichází Václav Klečka z Nedakonic, ročník 2002. Tento 17-letý verbíř má rád kromě tance také přírodu, počítače a hlavně poezii. Takže svůj verbuňk složí jedné ženě, krásné ženě Magdaléně. Václav Klečka. Žalo, Vaškovi Klečkovi, který má číslo 15. Věřím, že naši bedliví diváci jste si všimli, že se nám prohodili cymbálové muziky. Já jsem to opomenula, takže představuji vám cymbálovou muziku Burčáci s primášem Zdeňkem Staškem a takovým mozkem Františkem Jilíkem. Tak a posuneme se dál. Jan Hrbáček, to je další chlapec, který nám zacifruje, jemu 25 let, je z Louky a co je důležité, je velice nezdílný, takže vám toho moc neřeknu. Ale co vím, chodí do folklorního souboru Lipovian a je výrobním inženýrem. Snažila jsem se z něho dostat, co to znamená a řekl mě, no tož všecko to dáme dohromady a pak to funguje. Takže Jakub Hrbáček a jeho píseň Husárovi dobré je. Husárovi dobré je, nic nerobí, len bije, čtyři kraše na den má, ještě z toho.
Pokud chcete poslat svůj hlas Honzovi Hrbáčkovi, napište SMSku ve tvaru cifra mezera 16. No a pakliže chcete poslat SMSku nebo svůj hlas Vojtovi Vaškových, tak ten má 17 a my ho zveme na jeviště. Vy mu můžete zatleskat, podpořit ho. Je to zástupce souboru písní a tanců Olšava z Uherského Brodu. Vojta sám je z Uherského Brodu. Studuje průmyslovku a jeho velkou zálibou je tanec a zejména slovenský, takže vás určitě nepřekvapí, že obdivuje soubory jako Lučnica nebo Sluk a hlavně se zamilovává postupně do tvorby choreografií. Jeho velkým vzorem je profesor Štefan Nosal, takže milí přátelé, máme tady nejenom verbíře, ale možná jednoho velkého budoucího choreografa a tím je Vojtěch Vaškových. Když jsem já šel přes ty hory na dolinu, skázali mě kamarádi zlu novinu, že v Brodě zás verbuju, všecko na vojnu beru, že tu žádných mladých chlapců nenechaju. Že v Brodě zás verbuju, všecko na vojnu beru, že tu žádný mladý chlapců nenechají. A raj! Děkujeme Vojtěchu Vaškových s číslem 17 a další se nám představí s číslem 18 Krištof Bušina, který je z Těmic. Má tady obrovský fanklub, to jsme rádi, aspoň nám to tady oživíte. A jinak, co o něm říct o Krištofovi? Je vojákem, už 2 roky slouží jako voják v armádě České republiky, takže až nám poteče do bod, tak on za námi bude stát a bude nás chránit. Jeho zájmy, folklor, ten vede k vínu a končí to sportem, protože jinak by nemohl být vojákem. No a zaspívá nám Ještě su já, takže jdeme na to. Poslední hlt vína a hodně štěstí. Yeah.
proč frajárky nemám, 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 však jsou mladý. Povídal jsem, nevěděl bych si s ní rady. Nemám, nemám, však jsou mladý. Povídal jsem, nevěděl bych si s ní rady. Tak to byl Krištof Bušina s číslem 18. No a tak nějak symbolicky s 19 přichází 19letý Robin Feldwebel ze Starého Města. Robin zaspívá písničku Chovejte Matičko. Tady na této soutěži už je po čtvrté a z toho dvakrát postoupil do finále. Takže Robine, držíme pěsti, třeba jak se říká, do třetice. Všeho dobrého. Robin Feldwebel, Staré Město. Robin Feldwebel, číslo 19. Takže němu posílejte SMSky, cifra, mezera, 19. A přijde další krásný, nesmělý chlapec. Teď to bude taková seznamka, dámy. Takže dejte si brýle, pokud dobře nevidíte do dálky, protože nám přijde krásný mladík z Mařatic, Matěj Horsák. Je mu 18 let, chodí na gympl v Hradišti, takže to bude chytrá hlavička. A co je důležité, nemá galánku, dámy, takže prostě strážnica je jedinečná příležitost najít si galánku. Takže pojďte do něho, dejte mu zabrat. Zatančí nám a zaspívá Prečo jste ma zverbovali a je vychovaný ve souboru Cifry Lenky Kraváčkové v Uherském Hradišti. A co je taky důležité, po prázdninách ho čeká maturita. Takže měj štěstí i tady a taky na matuře. Prečo jste ma zverbovali v nedělu? Prečo jste to nenechali na středu? A já budu voják, je to tak, já si chodím po dědině, jak ten vták. A já vrká voják, je to tak, já si chodím po dědině, jak ten vták.
zde mas verbovali v nedělu, prečo zde to nenechali na středu. A já musím za tatíčkem co týden a za svoju galámečku každý den. A já musím za tatíčkem co týden a za svoju galámečku každý den. Matěj Horsák s číslem 20. No a teď už se zase o vaši přízeň přijde ucházet jeden mladý verbíř, jmenuje se Miroslav Jedlička, je z Vlčnova, ročník 2001. Zaspívá vám písničku Dočkajte vy novomeští pánové. No a když jsem se ptal na záliby, tak říkal, že samozřejmě kromě folkloru jako takového, tance, verbuňku, ho hrozně moc baví kytara. Představte si, hraje od folkloru až po metal. Je mu to prakticky úplně jedno. Jediné, co odmítá hrát na kytaru, je dechovka. A tak tomu asi odpustíme, že jo? Ono by to taky na kytaru horko těžko šlo. Takže dámy a pánové, přichází verbíř Miroslav Jedlička z Vlčnova. Dočkajte vy novomeští pán. Co vám poví jedno dívčat takové, nebejte jí za vojáčka milého, lebo nemá v celém světě jiného, Jedlička Miroslav číslo 21. Dámy a pánové, odtancovalo nám už 21 tanečníků a já poděkuju cymbálové muzice Burčáci, ty vystřídá o pauze cymbálová muzika Šmitec. Tak,
porotě dopřejeme opět, aby se poradila, takže pánové, zkusme to samozřejmě svižně, protože čas nás tlačí. No a my bychom mohli zase zopakovat anketu diváků, takže jak mohou naši diváci hlasovat? Dámy a pánové, máme tady inovaci, určitě jste ji všichni zaznamenali. Už neplatí papírková forma a posíláme SMS. SMS se posílá na číslo 900 1009, takže 900 a 9. Ve tvaru, cifra, mezera a vždycky příslušné číslo toho tanečníka. To číslo vám běží pak tady po mé levé ruce, vám běží na tabuli, takže to pořád můžete se dívat, kdo cifruje, jaké má číslo a posílat SMSky. Cena jedné SMS je 9 korun a vždycky se vám vrátí odpověď na tuto SMSku, že jste právě vy hlasovali. To je z toho důvodu, abyste věděli, jestli máte či nemáte povolenou službu SMS Premium. Hovořili jsme o tom, pakliže jste si ji nezakázali, tak by mělo být všechno v pořádku. V opačném případě samozřejmě prostřednictvím operátora to musíte změnit, abyste se do našeho hlasování mohli zapojit. Než předáme slovo cymbálové muzice, já tady mám jednu takovou technickou informaci. Provázet. Pánové, vy se měníte teď? Tak v zákulisí mě řekli, že ne. Tak uvidíme, co je to pravda. Každopádně porota se nám vrátila na svá místa, zase připravení a můžeme začít další verbířské kolo. A to nám otevře Zdeněk Grombíř. Je z Kozojídek, je mu 30 let a je taky už zasloužilým tatínkem. Má malého syna Ondřeje, ten tady dneska teda bohužel není, je nemocný, ale už umí taky pomalu cifrovat. A co je důležité, je konstruktér strojů, ale velice rád opět vinaří, má své vinice a to v Hroznové Lhotě. Takže pokud ho budete chtít někdy navštívit, tak do Hroznové Lhoty. No a zaspívá nám a zacifruje nám na písničku Chodí šohaj po dvore. Jsme připraveni? Jsme připraveni. Jsi připravený? Tak jdeme na to. Chodí šohaj po dvore, klepe na dvere. Chodí šohaj po dvore, klepe. Thank you.
Váš potlesk patří Zdeňku Grombířovi s číslem 22. No a teď nastává ta chvíle, kdy se zvedne taková malinká vlna údivu, když řeknu, že na jeviště přichází verbíř jménem Jenny Quinn. Je to kluk, který se narodil v Anglii, teďka žije v Kunovicách a podle kroje poznáte logicky, že žil poměrně dlouho a má velký vztah k Vlčnovu. Takže vás nepřekvapí, že je členem folklorního souboru Vlčnovian. No a já jsem přemýšlel, co na Jennyho prozradit, protože poměrně často se tady potkáváme. No a vlastně jediné, co mě napadlo, že kdybych se mu chtěl pomstit, tak bych třeba před takovýmto zaplněným hledištěm mohl říct, že dneska slaví narozeniny, ale protože mě nic zlého neudělal, tak to neřeknu. Jenny, všechno nejlepší. Jenny Quinn, číslo 23, takže cifra mezera 23, tak budete hlasovat pro Jennyho Quinna. A nám se představí pomalu další tanečník, jím je Jonáš Gajda. Zázemí velké, to je dobře, protože mi v zákulisí říkal, že je trochu nervózní, tak ho musíte podpořit. Říkal, že tady sice rozhodně není poprvé, ale nervózní je, jak kdyby tady poprvé byl. Takže ho potom, jak přijde, pořádně mu zatleskejte, ať má odvahu. Zaspívá nám Chodím, chodím hore po dědině. A co je důležité? My vždycky posíláme takové otázky všem účastníkům. A odpovědi na otázky zněly. Povolání manažeris, dosavadní úspěchy, urézky velké, říkám, urézky. No však to je moje holka, ne? Říkám, jo tak. A zájmy. Všechno kromě chození na taneční zkoušky. On totiž tančí v Danaji a vždycky chodí pozdě, přesně tak, jak je tady na mě křičeno, a říká, že než se tam dostanu, tož mě to tak trvá. Tak doufám, že už ho mám za sebou a je připravený a jdeme na to. Hore po dědině, a v dědině hraje pěkná muzíka. Chodí, chodí, hore po dědině,
a v jedině hraje pěkná muzíka. A já pijem verbuje, to vrát nenáruje. Až já budem rukovatí, bude za můra říkat na járka. A já pijem verbuje, to vrát nenáruje. Až já budem rukovatí, bude za můra říkat na járka. Hraj se to! To byl v pořadí 24. soutěžící Jonáš Gajda, který tady má taky velký fanklub. Jsem zvědavý, kdo bude sbírat ty konfety, jo? Nicméně, v tuto chvíli musím představit verbíře a začnu trošičku z druhé strany. Je fascinující, kolik druhů zálib a koníčků a hobby verbíři mají. Ten následující pěstuje hobby s názvem Live Action Role Playing. Jedná se o nějaké divadlo, které probíhá v lese bez scénáře. A vy se zkrátka přihlásíte na základě vypsaného konkurzu nebo takovéto hry, kterou vypíší pořadatelé. Údajně se to odehrává na území celé České republiky. A do konkrétní role, která se vám líbí, třeba zajíček, tak se přihlásíte. Úplně stejně to Milan Hulín ze Vnorov, kterého zveme na jeviště, udělal i v případě verbířské soutěže. Prostě zjistil, že je nějaká soutěž, že tam někoho jako hledají vítěze nebo tak něco, tak se přihlásil, přišel do předkola, tam logicky postoupil, že a dneska ho máme tady. Takže přátelé, jestli Milan Hulín dnes zvítězí, tak to bude obrovský šrumec. Milan Hulín ze Vnorov. Oh,
zradíš, nebudeš mět jiného. Neodbavuj tak na jednoc milého. Někoho ztratíš, nebudeš mět jiného. Číslo 25, takže SMSka, cifra, mezera 25 pro Milana. A já budu pokračovat nesměle a pomaličku dál. Ivan Vařecha bude dalším verbířem, který se vám představí z písní V tem veleckém kanceláři. Jsem měla vzadu trošku lingvistický kroužek, protože toto slovo mi dalo opravdu zabrat, ale je to teda kanceláři. Tak, co je zajímavé? Ivan je stavebním projektantem a já říkám, Ivane, co stavíš za domy? A on říká, no, většinou jako hospodářské stavby. A já říkám, a co třeba? No tak třeba domečky pro kravičky. Takže máme tady stavaře hospodářských staveb a jeho zájmy na prvním místě jsou děti, na druhém místě manželka a pak, když zbyde čas, tak folklor. Doufám, že ho nešidí a že verbuňk bude krásně připravený a Ivan vás oslní. Jeho číslo je 26. Zástupce verbířů z Hornácka Ivan Vařecha s číslem 26 právě dotancoval, docifroval, no a vystřídá ho Lukáš Balajka z Modré. Tento 19-letý verbíř
mě na sebe prakticky nic neprozradil. Ptal jsem se ho, co se odehrálo v jeho životě. Říkal, že poslední dva roky nic, nuda, nuda, šeť. Prostě studuje v klidu, peněz dost, starosti žádné, až jsme přišli na to, že nemá ženskou. Takže, Lukine, pokud chceš, aby se to změnilo, pořiď si ženskou, přijdeš o peníze, budeš mít víc starostí a bude tvůj život jedna velká pohádka. Lukáš Balajka. Nedaleko od Karlovy Janova, nedaleko od Karlovy Janova, odpadala někoníčkový od kova. Žál koníčkovej podkoví, není mě žál koníčkovej podkoví, leč mi je žál mojej milej porobí, leč mi je žál mojej milej porobí. Balajka 27 a naším dalším nesmělým, ale fakt velice nesmělým verbířem bude Pavel Vařecha. A co je zajímavé, aby na ty oslavy narozenin, co má dnes Jenny Quinn, nebyl právě Jenny Quinn sám, tak tady máme i Pavla, který má dnes narozeniny. Takže tady ta velká party pro x tisíc lidí bude pokračovat a bude ve dvojici i s Pavlem Vařechou. Takže všechno nejlepší, doufám, že si k narozeninám nadělí postup do finále a výborný verbuňk. Co o něm říct? Je to tester softwaru. Já říkám, co to znamená? A on říká, no já sedím a ťukám do počítače. Říkám, to já taky dělám a nejsem žádný tester softwaru. A on říká, no to, co udělají programátoři, tak jde ke mně. Já to všecko zkontroluju a když je to dobře, tak to jde za vámi a všechno funguje, jak má. Chodí do folklorního souboru Lipovjan a předvede nám verbuňk na píseň Za jalině koně vrané. Za jalině koně vrané. Yeah!
zavodí, tady moje dívča chodí a hraj. Ha, ha. Ani voli, není mě už světovůli, ani hora Javorova, moja Anka Plynárova. Ani hora Javorova, moja Anka Plynárova. A hraj muziko! Pavel Vařecha, číslo 28. To je jeden z mála verbířů, který dnes bude oslavovat, i když nepostoupí nebo nevyhraje. To je taková výhoda. Máme tady další takovou kuriozní záležitost. Těžko byste hledali verbíře, který má větší sounáležitost s tímto areálem festivalovým, případně ze Strážnicí a soutěží verbířů jako takovou. Jiří Sochor ze Strážnice. Ročník 1994, je členem folklorního souboru Danaj, Strážnice, další pojítko, ale to nejdůležitější je, že on bydlí přímo tady v areálu Strážnického festivalu, což je hrozně pěkné, má to sem kousek, jedinou nevýhodu to prej má, že nemá sklep. Nicméně vás všechny chtěl moc a moc poprosit, prosím vás, buďte po půlnoci sticha, protože Jirka nemůže spát. Jo? Jiří Sochor, Strážnice. Oh, God.
Jiří Sochor, strážnice a pořadové číslo 29. No pojď, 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 pojď. Přátelé, mé kolegyni krásné se sem teďka v tuto chvíli moc nechce, protože ona se musí omluvit. No spust, co jsi provedla, řekni. Dámy a pánové, já bych potřebovala uvést na pravou míru jednu věc. A to omluvit se Matěji Horsákovi. Já jsem totiž řekla, že Matěj bude dělat po prázdninách maturitu. Ona to jako na jednu stranu je pravda, ale jak se to chápe, protože mně nedošlo, že v některých chvílích se prostě maturita opakuje po prázdninách. Ale pozor, Matěj ještě není v maturitním ročníku, on po prázdninách teprve do toho maturitního ročníku jde. A někde tady sedí maminka a ta maminka, asi když mě slyšela, tak jí jímala hrůza a vedle ní seděla nějaká paní a ta paní říká, no tak... Tak nevadí, no, tak si to opakuje v září. Tak prosím vás, on nic opakovat nebude, on je inteligentní mladý muž. On tu maturitu udělá na poprvé a přátelé, to po prázdninách, ale na poprvé v červnu, v červenci, nějak tak. On není hloupý, on je jenom dřív narozený. Takže velká omluva, on mě určitě slyší v zákulisí a doufám, že je mi odpuštěno i mamince a že paní už chápe situaci. Tak, nám se vystřídali muziky, my děkujeme dodatečně burčákům a zveme na jeviště Šmitec. Thank you.
potlesk pro cymbálovou muziku Šmitec a malého Mikuláše, který nám pomohl překlenout přestávku, ten čas, než se porota poradí. Porota je na svých místech. Jsme všichni, pánové? Snad ano, doufejme. Dáme prostor cymbálové muzice Olina, aby se připravila, nachystala. Viktor Procházka říkal, že prakticky natrénovat víc, než je ten stav teď jejich, už to prakticky nejde. Že ani ponocování, ani jakékoliv množství alkoholu je nemá šanci rozhodit. Vidíte to na něm. Sluníčko. Tak, my jdeme dál, milí přátelé. Pořadové číslo 30 si vylosoval Petr Varmuža ze Svatobořic Mistřína. Je to 19-letý verbíř, který je zástupcem slováckého kroužku Svatobořice Mistřín a hraje také v cymbálové muzice. Ta cymbálová muzika má jednu zvláštnost. Oni nemůžou hrát v mol, ani na mol, protože cymbálová muzika se jmenuje dur. Petr je konstruktér a to úplně nejkrásnější na něm je, že společně se svou přítelkyní Adélkou, Adélko, jsi tady někde? Zamávej, zavolej na nás, my si tě chceme prohlédnout. Protože s Adélkou Petr vyhrál soutěž nejkrásnější pár jižní Moravy. Petr Varmuža. Svitaj, Bože, od Varmuža Petr, číslo 30. Dámy a pánové, v zákulisí nás poměrně tlačí čas, takže to nebudeme zdržovat a poběží jeden verbíř za druhým. A jako další se nám představí Sebastian Herůfek a co je nejdůležitější, kromě toho, že tady má spoustu nápisů, tak je nejdůležitější, že je nejmladším účastníkem dnešního kola. Takže velký potlesk, protože to chce odvahu. Má 15 let a předstoupit v 15 letech před vás je opravdu dobrý statečný čin. Tak zaspívá nám písničku Haj husičky a
Přestože studuje střední školu, už teď ví, čím by chtěl v budoucnu být a chtěl by se dát zase na dráhu vojáka. Takže další voják v pořadí. Jsme připraveni? Jdeme na to. Sebastián Herůfek s číslem 31. Jako další přivítáme na jevišti Verbíře Dominika Berčíka ze Strážnice. Strážničani, to by měl být větší aplaus teda. Je to zástupce folklorního souboru Demijohn. Na tento soubor mám dobré vzpomínky, když jsem se kdysi ptal kluku, jestli už jsou rozcvičení, zvedli sedmičku vína, na dně bylo tolik, říkal, už asi jo. Ale prej už se v tomto souboru tolik nepije, říká Dominik. Jeho záliby jsou tanec, zpěv, vinohrad a co bylo moc hezké, to mě potěšilo, v neposlední řadě moja galánečka Maruška. Takže Maruško, verbuň pro tebe, Dominik Berčík. Yeah.
Dominik Berčík, číslo 32. A naším dalším verbířem bude Tomáš Neugebauer, kterému je 20 let, je z Lužic a prvním rokem má za sebou úspěšně studium na VUT, takže dva semestry jsou za ním. Říkal, všechno jsem stihl v předtermínech, takže levou zadní dává vysokou školu. A zaspívá nám písničku Ej vy páni, radní páni. A co je zajímavé, je scout a je dokonce vedoucí, takže letos povede děti na skautském táboře. Tak doufám, že je i oblíbeným vedoucím. A mezi vámi se stane oblíbeným verbířem. Jsme připraveni? Tak, pojď na to. Hodně štěstí. Milí přátelé, chcete-li podpořit Tomáše Neugebauera v anketě diváků, zašlete SMS-ku ve tvaru cifra, mezera a číslo 33 na telefonní číslo 900109. No a teď už tady máme dalšího verbíře z Vacenovic, Jiřího Sabáčka. Jirkovi je 25 let, je ženatý, jeho manželka říkala, že šťastně. Jeho povolání je státní policista. A tak jsme zabředli do rozhovoru, jak moc jsou pravdivé ty seriály detektivní, co tam ti kriminalisté, policisté dělají, vyšetřují. A on říká, no to je úplně všechno jinak, protože pro samé papíry a pro samou prácu se k nějakému vyšetřování ani nedostaneme. Takže přátelé, jenom abyste věděli, jaká je realita. Nedá se nic dělat, tak to je. Jirku baví sport, folk, vinohrad a pole. Jiří Sabáček z Vacenovic. Yeah.
Tabáček Jiří s číslem 34. Tak, a máme tady dalšího verbíře, ten se jmenuje Jakub Zezula. A já říkám, Kubo, to je tak pěkné jméno, Jakub Zezula. A on říká, no je, ale v Německu nezní moc dobře. A já říkám, a proč nezní v Německu moc dobře? No protože Z se čte jako C, takže je z toho najednou Cecula. Takže máme tady Jakuba Zezulu, zvaného Cecula, a zaspívá nám písničku Keď jsem já byl 18 ročků mládenec. A co je zajímavé, máme to tady samého konstruktéra, technika, protože i Jakub je konstruktér garážových vrat a ještě dálkově stíhá studovat. A někde mezi diváky je jeho galánka Eliška, tak doufám, že Eliška se dívá a bude pěkně tleskat. Jdeme na to, Jakube. Tak pojď, Cecula. Keď jsem já byl 18 ročků mládenec, vzal jsem si já švarné dívťa na tanec. Tanecuj se mnou, duša moja, Jakub Zezula s pořadovým číslem 35. Další verbíř k nám přijel ze Svatobořic Mistřína, respektive z Mistřína, jmenuje se Ondřej Výlet. Je to ročník 1999 a zaspívá vám písničku Když mě na tu vojnu verbovali. Přiznal se, že teda úplně na vojnu by nechtěl, že to nepotřebuje takovýto zážitek. A když jsem se zeptal na povolání, tak říkal, že je sklepmistr, vinař. A to mě právě zaujalo a říkal jsem si, jaké teda víno na ty ženské jako opravdu funguje a působí, protože obecně se říká, že tramín. A Ondra říká, to je jedno, hlavně když je toho moc. Takže dámy, když je toho moc, může vás Ondra vzít na výlet. Zahrát, moselí mě,
za Moravu zahrát. Nemohli mě moju notu zahrát. Ej, Moselině, za Moravu zahrát. Veselá, Viktore! Číslo. Dámy a pánové, já musím rychle chvátat, protože 12. hodina se blíží a nesmíme ošidit žádného verbíře, takže přivítáme dalšího. Víta Vymazala, je mu 17 roků, je z Rakvic a zaspívá nám písničku Až já půjdu, až já na tu vojnu půjdu. Takže mu držme palce, je tady poprvé a je připraven. Kopni to do sebe, musíme jít na to, ať ti dojde nějaká SMS. Hodně štěstí. Až já na tu vojnu půjdu, tomu se já požaluju, rodičové v zemí jsou, obráťa se zaplacu.
Vymazal z Rakvic je 37. verbířem tohoto předkola soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku. Víťo, pojď ještě za mnou, pojď, my jsme tě malinko ošidili, pojď, něco na tebe prozradíme, aby to měli opravdu diváci kompletní, nemusíš nic říkat, neboj, necháme tě vydýchat. Vy můžete, Víťo, ještě jednou zatleskat, protože my jsme hráli opravdu o vteřinky, abychom to do té 12. stihli. Vy máte zhruba posledních 30 vteřin na to se zúčastnit ankety diváka zasláním SMSky ve tvaru cifra, mezera a pořadové číslo toho konkrétního tanečníka, který se vám nejvíc líbil. Víťa Vymazal, abychom teda opravdu to zkompletovali, je členem souboru Břeclavan. Souhlasí, když tak jenom kývej. Je to student, údajně tě bude v budoucnu živit strojařina, je to tak? Taky souhlasí. Dosavadní úspěchy napsal mizivé. Tak třeba to máš před sebou právě postupem do finále, kdo ví. A zájmy, a to teda doufám, že tady nemáš rodiče, máš nebo nemáš, jenom kývni, má. Tak já se omlouvám, ale tak je to tady skutečně zapsáno. Zájmy stresovat a vysírat rodiče. Takže mamko, taťko, je to hodný chlapec. Ale ona se říká, že sova kanárka neuléhne. Tak, to byl Vít Vymazal, Víťo, děkujeme. Milí přátelé, v tuto chvíli musíme dopřát ještě jednou naposled prostor porotě, aby se šla poradit. No a samozřejmě, jak už bývá zvykem, standardně je tady disciplína, která se zove ring volný. Takže přátelé, pokud máte chuť zacifrovat tady s cymbálovou muzikou Šmitec, máte jedinečnou příležitost. Po tomto vstupu už samozřejmě budeme vyhlašovat ty, kteří postoupí do večerního nebo odpoledního finále, které začíná v 16 hodin a 30 minut. A také samozřejmě vyhlásíme, kdo zvítězil v anketě diváka, která má v letošním ročníku poměrně inovativní podobu. Dámy a pánové, ring volný! Je to tady, ta dlouho očekávaná chvíle. Vy všichni, kteří jste přišli sem do tohoto amfiteátru a už od 9. hodiny raní sledujete, co se tady všechno děje, měli jste možnost vidět 37 soutěžících, 37 chlapů, kteří se tahali o body, o hlasy, jednak vás diváků v rámci ankety diváka a jednak samozřejmě obou porot, aby si je naklonili na svou stranu, aby se podívali do odpoledního nebo podvečerního finále. Milí přátelé, 37 verbířů z 8 různých subregionů, nově tedy se subregionem Brněnsko, se v tuto chvíli bude netrpělivě doptávat na to, kdo z nich měl štěstí, kdo z nich obdržel to potřebné množství bodů. A nám nezbývá už nic jiného, než abychom poděkovali vám divákům, kteří jste tady vydrželi. Děkujeme, byli jste úžasní. A taky musíme poděkovat všem cymbálovým muzikám. Ty byly celkem tři. Šmitec s Jiřím Olšou, cymbálová muzika Burčáci se Zdeňkem Staškem a také cymbálová muzika Olina s Viktorem Procházkou. Naše muziky už jsou v zákulisí a občerstvují se po náročném výkonu, ale moc jim děkujem, že to s námi zvládli. No, oni to ještě nemají tak úplně za sebou, jsem zvědavý, kdo nám sem přijde. My musíme poděkovat také oběma porotám, protože ti měli jako obvykle složitou a těžkou práci. No a v tuto chvíli můžete jim zatleskat, přátelé, můžete jim zatleskat, protože oni na tom sluníčku si něco málo protrpěli, ale věřím tomu, že odvedli dobrou práci. A v tuto chvíli už bych sem k mikrofonu za námi poslal Rudu Tučka jako předsedu poroty, aby nám oznámil,
kteří z verbířů se podívají do odpoledního finále. Tak dobrý den. Já bych chtěl poděkovat i tanečníkům, protože bez tanečníků by ta soutěž nemohla být, za jejich krásné výkony. Je vidět, že fakt na sobě dělají, většina z nich celý rok, je to poznat, je to krásné a vážím si toho, že se snaží držet ty regionální styly, které dělají Verbuň rozmanitým a přitažlivým stále. Takže porota se rozhodla pozvat do odpoledního finále tyto tanečníky. Marek Salaj. Karel Vlašic. Uvidíme také Martina Vašulku. Robina Feldvábla. Matěje Horsáka. Lukáše Balajku. Pavla Vařechu. Sebastiána Herůvka. Jakuba Zezulu. A Tomáše Neugebauera. A uvidíme tam také vítěze ankety diváka. Anketu diváka by nám mohl vyhlásit někdo z autorského týmu, tak já poprosím Jendu Blahuška. Jendo, naprosto inovativní hlasování, naprosto nový způsob. Já doufám, že si to diváci navyknou a hlavně, že si to oblíbí. Já předpokládám, že to strašně zjednodušilo práci, protože to sčítání, co si budeme povídat, bylo poměrně zdlouhavé a náročné. A taky malinko omezíme to, že by někdo vhodil několik lístečků psané jednou rukou, co si budeme povídat, i když tvrdili, no to já píšu za celý soubor, že? Tak jak to je teda? Anketa diváka. Ano, tak já mám povinnost vyhlásit anketu diváka, kterou diváci posílají do odpoledního finále Martina Kšicu z Moravských Kninic. Velká gratulace, blahopřání. Já to tak vidím, že to nebude jedna slečna s holým zadkem, která tady bude běhat skrz ty hody, ale to bude celý ansábl. Milí přátelé, ještě jednou velká gratulace všem postupujícím, velká gratulace vítězi ankety diváka. Mějte se krásně, no a ještě pozvánka samozřejmě na finálové. Dámy a pánové, všichni naši vítězové, co postoupili dál, tak právě ty uvidíte v podvečer v 16.30 na stadionu Zámek, kde začne finále. Ladík Šimeček se na vás na všechny těší, ten vás provede slovem, ale hlavně půjde o naše verbíře. Ti ukážou to nejlepší, co v nich je a určitě uvidíme spoustu krásných verbuňků. Takže my se loučíme. Adélka Němcová. A Martin Rezek. Mějte se krásně, užívejte Strážnici 2019. Děkujeme.